Jdeme na to, víkendovka nártí začíná. Tým se změnil tak, že přišel Govu, přišel Mané, odešel teda Choupo-Moting a to je tak nějak všechno. My jsme hlavně všechny coiny tady dali do Govu a který zatím úplně není to, co jsem očekával. Každopádně Mané hraje velice dobře, hrajeme 4-2-2-2. Rafa Varan, no potřeboval bychom prostě, aby tady něco padlo, protože to si budeme, ten tým není úplně dvakrát jako dobrý. Jak je ten Havertz, ten je úplně insane, ten je úplně insane. No však uvidíte sami. Pop, Tomori, Van Dijk, Rijkaard, Hudson Odoi, Barella s Mitrou na hrotu, Danjuma, Dzeko. Vok, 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 vok. No je to trochu pomalučka, ale Perišić umí co? Perišić umí šajtle, tady to je první šajtle, no a to je 1-0. Lobiček na červenou, ale tím jsem si jenom narazil. To bylo samozřejmě v plánu všechno. Já jsem skipnul tým, no tak nevadí, co se dá dělat. To je Pele? Ne, to je Lemar. Sorry. To je Freevin ale, hlavně. Ano, děkuji ti chlape. Já ti mnohokrát děkuju Dizonauri. To není 1-0, to je 1-0. Výborný. Mané! Govu! Ano, Govučko. Ano, Govu. Kam ten týpek šel? Govu, let's go. Akorát to bylo ještě před World Cupem. Sadio. A kdybyste tam potřeboval ještě někoho, tak tam klidně můžeš dát Lucia, ale ne toho World Cup, ale toho prvního. To je 7,5 čas, no. Kapita, jo, ok. Kai! Ale to je Serge Gnabry. Sadio. Aha. Tak to jdeme do vedení. Courtois, Carvalho, Van Dijk, Mendy, KDB, Carrasco, Olivieran, Rudy. To už je 1-0. Čau Virgil. Čau, čau Virgil, čau. To je penalta. Sui. Ale, no jo, Beňas. To je Sergičko, Ňabríčko. Sui. Špatně přepnul, jak Trulinger. Sui. To stejně jak rychle vystřelil, když si zjistil, že je Lengty, tak asi on stejně rychle spadnul. Že dneska musíme prodat na RTGčku celý tým, OK. On to bude o gol. Lobne mě. Nelobne. Pojď a jdeme do vápna. Jdeme do vápna, nahrajem. Ano, 1-0. To je poezie. Ano, Kai. GG. Ty vole, tam to lítá, tam to lítá. Tam to lítá. To prošlo kudy. Ano, Perišić tohle z toho umí. Ronaldinho. Haaland. Ano, Ivan. To je gól tohle. Ne, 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 ne. Vrať mu to tam. A zakončení. Chceš slavit. No. No. Ano.
Sadio. Ne. Kamo. Lobni to. Tu máš. Jak mu tady to mohlo projít? Tu máš. Ribery, Pagman, ten nám dá gólíka, čet. Je ideální čas na to hrát, že jo? Ribery dává gól, já jsem to říkal. Dvě až tři hoďky to trvá, no. To je zasloužený 2-0. Hezký Sergito. Ano. Kai Havertz, otočka. Těžko říct, tady to byl krásný gol, ale... Ovajran, GG. Jedna nula! Courtois. Aha, Van Dijk plus Papin. Ne. Ne, ne, on mi to ukradl z nohy. Takže tady to bude těžký čest tam dostat, no. Ano. Ta Gio Mane. No teda je o 5%, ale spíš přijde, kdyby to bylo ještě zvýšený. Ano, ňabry. Jeffiku, děkuji mnohokrát za měsíční rýsabíček, děkuji mnohokrát. Týmeček hodně hratelný jako tady to. To prodal Varan. Ale je hodně dobrý týpek. Je hodně dobrý chat. Let's go. Ano. Ano, Serge Gnabry. No. Sadio. Let's go. Nice hole. Kanavaro Tomori, tu vole, to je dobrý tým. Proti našemu samozřejmě. Ano. Ano, tady to perší čumí. Dobře, ňabríčko. Martínez Ferdinand, Benasem Marchisio, Pele, Mbappé, o... Překovu. Mm.
No jsem jako dolítal. Let's go Kai! Last match. A proti nám bude Bronze Team. Proč má znak Slavie? Kámo. Kámo, kdo by to len z toho hrál? Chat, kdo to z vás je? Kdo to z vás je? To je 20-0. Chat, je to někdo z vás? Francouzština. Revardos. Na RTG teda prvně. Teď jsme si rozuměli. Vicky tam asi ani není nic dobrýho, ne? Ale v peku padne raketa, čete, já to cítím. Ty to máme 2,50 kpeky. Ne, 1,50 kpek a 2,125 kpeky, jo? Světla! Ramos! Crouch garantovaný, no nestraš, nestraš, nestraš. Hele, tak Jorko, já ti můžu poslat můj tým na tom RTG celý vyscreenovat. Poslat ti ho. A ty ho tam prostě dáš do pozadí. Moji fotku. A to pojmenu. Dal jsem 20-0 s tímto týmem. Inform. Jo, to jsou dobrý odměny, ale chat za 20-0. Moje RTG je prokletý. Hele, můj spolu... Messi! Mám super saba.